Ahoj, tak tohle je třetí, moje vlastně první třetí video, které jsem natočil teďka speciálně pro vás zase. Byla tam nějaká malá pauza, kterou jsem si udělal mezi tím, to protože bylo toho vlastně docela moc na mě, i takové jako nečekané i ty reakce a tak. A já se vám za ně strašně děkuju, že byli, protože jsem si z nich i odnesl nějaké věci, že třeba nějaké rady, například to s tím zvonečkem, že se dá použít nějak, kromě těch odběrů a tak, že já to rozhodně to nastuduju a to si to použiju. A taky samozřejmě odpovím na ty nějaké otázky a podobně, některé i vtipné. A mám nový termofor a teďka stojím zase na nějakém úplně jiném místě, což se bude vlastně takhle jako opakovat, což bude takový jako leitmotiv toho. A já teda, jestli se vám to zase líbilo a budete mi věrní, tak já vám budu taky věrný. A můžete dát zase odběr, zase like a budu se těšit strašně na příští, což už bude teda v pořadí čtvrté video. Čau.